Čau Bárce, já vás vítám u Q&A, který jsem sliboval hrozně moc dlouho. A jak si můžete všimnout, jsme tady ve stodole, nenazýval bych to garáží, ale ve stodole. A téčko tady není. A to je z toho důvodu, protože je vlakovně. A tím pádem já jsem ani nenatáčel nějaký nový díl, nebo respektive mám to roztočený, ale bylo to prostě třeba, když by se to sestříhalo, tak na nějaký zhruba 5 třeba nebo 7 minut maximálně, takže to jsem říkal, že to vydávat nebudu, že to potom udělám celý najednou, že jsem vydal tady to Q&A, doufám, že se nebudete zlobit a myslím si, že tady to video nebude tak špatný, protože si zodpovíme pár otázek, na který se mě furt ptáte dokola a mě už to na to nebaví odpovídat jako psaním, protože to je opravdu jedno a to samý dokola, ale jsou tady i zajímavé otázky, takže samozřejmě si na to odpovím, já jsem si to tady vytáhnul a rovnou to tady mám print screenovaný na telefon. Takže první otázka, nejčastější teďko v těch videích. Spadlo. Takže nejčastější otázka v těch videích je, tady se ptá Young Balint. Co máš v pláně s golfem? Len ho dát dokopy, vozit se alebo aj nějaké úpravy ještě. Vojtečka D. Takže s golfem to je tak, že dělá se tam motor, jak už jsem říkal, je to na delší lokte, prostě máte to u známýho a tím prostě se to natáhne, což jsem se přesvědčil teď i v té lakovně, takže jestli chcete něco mít rychle, nedávejte to známým, protože to je opravdu jako bída. Na jednu stranu, na druhou stranu ne, protože to tam máte za mý peněz, ale to je jedno. Takže golfa pořád mám a na tom se teda dělá teď motor, ale pak se udělá nějaká ta kosmetika a takovéhle věci, ale to, na to se můžete těšit, si myslím, nikdy možná po prázdninách, nebo možná už i po prázdninách, ale spíš po prázdninách, takže tak ke golfu a víc už se k tomu vyjadřovat nebudu, prostě až bude ve videích, tak bude ve videích. Pak tady máme další otázku, já bych se rád zeptal, jestli máš v plánu natočit video o kupování ojetin, třeba na co si dát pozor a tak, plus třeba nějaké základní znaky, podle kterých poznáš na kolik ti je cca vyjde oprava po koupi, protože v tomhle máš očividně velkou praxi. A ptá se nen, vím, ne. No, takže tady to, na to se mě ptáte hrozně moc na Facebooku, chodíme x zpráv, jestli si máte koupit tohle, tohle, tamhle to, tamhle to, jestli je to dobrý. A na to mám jednu odpověď. Prostě já si to auto nekupuju, kupujete si ho vy a vy musíte vědět, co je pro vás dobrý, co se vám líbí, vy v tom budete jezdit, ne já. A pokud chcete jako nějaký mechanický věci zkontrolovat nebo tohle, to jsou tady servisy a vy si tam můžete zajet a to auto vám zkontroluje a řeknou vám, co je tam špatně, co ne. Záleží zase, jak který autoservis, jo? To je druhá kapitola už jako. Ale já si to auto nekupuju, takže a těžko, jestli vy mi pošlete nějakou fotku nebo inzerát, já z toho vím, protože já jsem to auto neslyšel, jak jde motor a takovéhle věci, takže přes internet se blbě radí a nejde to radit, takže vy se prostě, než abyste vyspsali nějakou zprávu, tak se seberte, jeďte se na to auto kouknout, poslechněte si to, projeďte si to hlavně, určitě ucítíte, jestli se třeba je tam nějaká vůle v řízení, nebo takhle, jestli ten motor jde tak, jak má jít, nebo prostě takhle, nejlepší je to se prostě na to jet kouknout. Takže to by byla tady ta otázka. Tady to je otázka k Passatu. More Decay se ptá, jak se na ty pružiny a takové snížení podvozku tváří na STK, nebo to prostě hodíš zpátky na stok. Hele, zatím jsem s tím problém neměl, nikdo na to nic neříkal, na STKčku jsem teda nebyl, ale to auto není úplně tak dole, aby to bylo úplně poznat. A jinak jako těžko říct, no, sestavitelným podvozkem problém by byl, to se nelíbí policajtům, že? Protože to už je jako viditelný, když to je hodně dole, takže to úplně není top, ale jako všechno vlastně, co na tom autě je, tak by mělo být homologovaný, mělo by to být zapsaný v techničáku, ale víte, jak to je. Bohužel tady prostě zapsat plno věcí nejde, protože jsme v České republice, kde jsme byli v Německu, tam je to daleko jednodušší a jsou k tomu ohleduplnější, takže já jsem zastánce toho, že většinou tady ty auta, co jsou nějakým způsobem upravený, tak prostě jsou v daleko lepším stavu, než prostě co tady jezdí na českých silnicích, takže asi tak k tomu. Ale samozřejmě jsou tady i borci, kteří natuní úplně motor a nechají tam třeba sériový brzdy, což jako chápu, že prostě není dobrý a
ty lidi si to prostě neuvědomují některý, takže tolik k tomuhle. Karel Havlíček Borovský, což je velmi zajímavá přezdívka, nebo jméno. Co máš za školu, popřípadě je to nějak spojený s autama, nebo to máš jen jako koníček? Nějak jsem to nepostřelil, nebo nepamatuji se. Hele, školu mám průmku se zaměřením na zasilatelství, tady u nás v Děčíně. Ale nikdy jsem v tom nedělal tady v tom oboru a nikdy v tom asi dělat nechci, což byl takový asi omyl můj, že jsem tam vůbec šel, ale to už je jedno, už je pár let zpátky, že jo. No a jinak s autama jsem vyučený nebyl, prostě se to učím, i teď se učím plno věcí a o tom si myslím, že to je a o to víc mě to baví, protože kdyby mi to někdo cpal ve škole, tak mě to nebaví, prostě já dělat to nebudu a nechci, takže k tomu je i takovej můj přístup, jakože se plno věcí rád naučím nebo takhle a plno věcí jsem se naučil z různých for, nebo mi řekl třeba táta, jak na to, nebo takhle, takže učím se prostě od lidí nebo z internetu sám, takže tak. Ali se ptá, otázka do videa, co ti vyhovuje více, diesel nebo benzín? Pojedeš někam letos s téčkem? Já jsem měl jenom dva benzíny. Auta ještě malý obsahy, no jsem 1.4 a 1.2. Tenkrát, ale to bylo jenom na chvilku, takže jak jsem měl samý diesely a pro mě to je asi jako dobrý řešení, si myslím, na to, že tam spotřeba je malá relativně. U těch, já nevím, teďko co mám 1.9, i předtím jsem měl, tak tam je prostě malá spotřeba, to mi vyhovuje. Rychle jezdit nepotřebuju nějak, nebo i ten Passat jde dobře, ale prostě kdybych chtěl něco sakra rychlého s nějakým dobrým zvukem nebo tohle, tak bych si koupil benzín samozřejmě. Což k tomu třeba taky nikdy dojdu, jako doufám. A vlastně tady ta otázka byla teda ze dvou otázek, pojedeš někam letos téčkem, pojedu. Na to se mě taky hodně ptáte a myslím si, že to je víceméně jasný už od začátku, že to auto je prostě pro cestování, takže se bude cestovat a i ten kanál prostě s tím byl nějakým způsobem založený, že to bude o cestování, nejenom o autech, takže to teďko spojíme dohromady v létě a myslím si, že na co se těšit a bude to zábava. A taky hlavně budou častěji videa vycházet, snad doufám. Jakub Adamec se ptá, v čem stříháš a renderuješ videa? Používám Adobe Premiere Pro a v tom jenom stříhám a upravuju videa, jinak nic jiného. Liberecká palírna mi tam psala komentář, čím je to točený, Sony A6300, jaký objekty, jsou tam nějaké korekce v obrazu postprodukci, rozradíš, otazník. Hele, točím na Sony A6300, jako je tady přímo. Objektiv tam je základní, těch 18 až tuším 55, teď se myslím, že jste musel bych se kouknout, ale je to úplně ten setový základní objektiv a myslím si, že z toho leze nádherný obraz na to, že to je setový objektiv, úplně ten nejlevnější. A časem bych chtěl samozřejmě nějaký upgrade, jenomže zase tady jak se práší, jak natáčím tohle, tak se mi to úplně nevyplatí, protože to dostává docela čoudy ten foťák. A kolikrát už mám jakoby zrnka na tom a prostě není to dobrý pro ten foťák a vůbec pro techniku tady takhle v tom prašném prostředí natáčet, že přece jenom se u toho pracuje, takže není to úplně dobrý jako zničit takovýhle docela drahý foťák, bych si řekl. Jinak korekce obrazu, barvím si ty videa, používám vlastně laty, takže vytvořil jsem si nějaký svoje vlastně v Lightroomu, teďko to dávám v té premiéře vlastně na toto apliku, takže si to dobarvu i sám. O to víc je to jako delší na tu úpravu toho videa, na ten střih, takže proto to trvá i tak a je jenom jedno video týdně, protože to prostě časově nejde zvládat celý. Jak bude možné tě vidět na nějaké akci spojené s autama, Car Wars a tedy. Teďko jsem byl na Legendách, na Transporter Club srazu, mám nádherný tričko. A jinak budu na VW Club srazu, to bude v Praze za necelý měsíc, tuším, že to je 14. července. Bude tam už i téčko, doufám, musí tam být hlavně. Takže tady na tom budu, potom je ještě jedna akce zastoupená VW, to je někde na jihu České republiky, teď si nejsem jistý kde a nevím kdy to je, ale tam se asi ukážu. A potom Dub Gang bych chtěl dávat a to bude asi všechno, jinak Car Wars, to prostě je moc tuningový na mě a tam mě asi neuvidíte, takže takovýhle srazy já jako nejezdím. Kde na to beru? Odpověď je jednoduchá, pracuju.
A vím, že tomu neuvěříte, protože většina youtuberů nepracuje. Ale já nejsem klasický youtuber, ani se za youtubera nějak nepovažuji, ani nechci se považovat nějak za youtubera. I když to označení prostě, že lidi natáčejí na YouTube, tak jsou youtubeři asi, nebo nevím. Ale prostě normálně klasicky pracuju. O to víc je to těžší to natáčet, protože prostě musí člověk pracovat v práci, aby vydělal na to, co může vrazit do těch aut. Takže to je logický, že jo? Takže potom pracuju ještě na autech. A potom pracuju ještě třeba postprodukci a střih videa, takže ono je to docela náročný. A vy, co prostě pracujete, máte nějaký koníček, tak určitě to pochopíte, že vydávat takhle video třeba dvakrát týdně není úplně jednoduchý. A i to jedno video je to pro mě fakt dost náročný. A opravdu jako brát ty peníze na to, na ty úpravy těch aut a opravy, tak není to úplně jednoduchý. Jenom si spočítejte, kolik člověk musí zaplatit za 3 auta na pojistkách, jo. Teďko mě čeká právě platit pojistky na všechny 3 auta a je jednoduchý, koho by to zajímalo, že jste se mě na to ptali, tak kolik platím jako pojistky, tak si to můžete dohledat. Jakože člověk do 26 let, tak si to můžete prostě dohledat. Je to docela pálka. Takže to je jenom tak mimochodem prostě, kolik se do těch aut investuje jenom tady na tom, jo. A to nejsou žádný opravy jako důležitý nebo tohle, to je jenom prostě, aby se dalo s tím fungovat, s tím autem. Paradoxně s téčkem a s golfem se vlastně přes půl rok nejelo, jo. Takže tak, ale prostě musí to být na papírech, nebo já to chci mít na papírech, kdyby se rozhodlo s tím někam je, tak aby to bylo ready. Samozřejmě funguje depozit a tak, ale pak zase než se rozhodnete prostě s tím autem někam do depozitu a tohle to musí to mít platnou technickou, že jo, a takovýhle věci, takže opravdu to není úplně jednoduchý. Další věc je ta, že jsem dřív chodil na party, furt jsem někde byl s kámošema na pivo a takhle, což jsem teďko za poslední půl rok, tři čtvrtě rok dost omezil a de facto nikam nechodím, protože není na to opravdu čas a všechno vrážím vlastně do těch aut, takže na to nejsou ani peníze pořádně kam jít, takže je to o těch prioritách, jako jestli někam radši chodíte s kámošema a prochlastáte ty peníze nebo bůh ví co, tak prostě je to jenom na vás. A je to vlastně o těch prioritách, který máte. Pro mě je ta priorita dokončit třeba téčko, i když to auto dokončení nikdy asi nebude, ale prostě ty peníze jdou třeba jenom do toho, takže radši si prostě koupím něco na to téčko, než abych si šel koupit flašku a šel to vypít někam tamhle do parku nebo něco takového. Takže o tom to taky asi je. Jinak tady máme teda poslední otázku a to je, koho sleduješ na YouTube, znáš bez komprese, otazník, mají daleko lepší kvalitu a videa než ty, hashtag no hate. Takže koho sleduju na YouTube, tak jak jsem říkal, já tolik nemám úplně času na toto sledovat, ten YouTube už, a mám plno starostí s tím, abych vydal nějaký video svoje. Momentálně nejvíc sleduju kluky z garáž.cz, teďko jsme byli na legendách spolu a jinak tvořej nádherný seriál, teďko vyšel druhý díl včera, vlastně o recenzích s autama a kluci tomu opravdu rozumějí, hezky to je podaný a i ty záběry jsou fakt nádherný, takže to se jim povedlo. Takže na to koukám, na to se vždycky těším, každou neděli to prostě bude a na to se těším. Jak Jon Olsen, to mě baví hodně, protože ten edit těch vlastně záběrů a tohodle je prostě úplně někde jinde. Takže o to víc mě to baví prostě se na to koukat. Potom David Mrázek se občas kouknu, protože ten má taky zase ten edit je úplně hezký a myslím si, že na český poměry je to opravdu jako hezky zvládnutý. Jinak na nikoho de facto nekoukám nějak extra, fakt to nevyhledávám, protože nemám na to čas, nějaký Minecrafty, reakce a takovýhle věci, fakt mám svých starostí plno a ještě koukat tady na to a řešit, co se děje někde na YouTube nebo takhle, tak opravdu to jde mimo mě. A jsem rád, že jsem tady z toho i vypadnul trošičku a že se to odlišuje ten můj kanál od tady toho, protože ten kanál je vlastně úplně o ničem jiném. Jinak teda, jestli znám kluky bez komprese, tak ten kanál znám. Viděl jsem pár videí, ale prostě je to o škodovkách a mě ty škodovky nikdy úplně tolik nenadchly, nebo neměl jsem k tomu nějaký nadšení.
Takže to úplně nevyhledávám, ale pár videí jsem viděl. Co jsem koukal, tak mají taky rozjetou nějakou svoji sérii, takže to je určitě dobrý. Prostě mě ty Škodovky nějak neberou, nebo nějaký japonský auta. To spíš na ty německý auta. A takže si myslím, že o tom i ten YouTube je, že vy si můžete vybrat, na koho budete koukat, protože dělá zase něco specifického, jako já třeba dělám víceméně VWčka, tak oni dělají Škodovky nebo nějaký japonský auta, prostě jsou tady kanály, které dělají vyloženě japonský auta v češtině, takže to si myslím, že je dobrý. A pak už je jenom na vás, vy si můžete vybrat, na co budete koukat nebo ne, takže o tom si myslím, že by to mělo být a je tady taková různorodost na tom YouTube, to je určitě dobrý. Takže tohle by byly asi všechny otázky, na které jste se mě ptali, které padají nejčastěji. Takže doufám, že jsem aspoň z části na to nějak odpověděl. Jinak každopádně děkuju všem, kteří jste teďko v poslední době objednali nějaký merch, jakože samolepky nebo trička, že vás bylo opravdu hodně, už to zbývá jenom trošku, takže kdo by chtěl nějaký tričko, jsou tam ještě M-ka nějaký, SK a možná XL, teď si nejsem jistý. Samolepky ještě teda nějaký jsou, ale pak už budeme najíždět na nějakou novou várku. Takže tady ty trička, co už byly vlastně s tím campervanem a Pimp My Ride logo, tak ty už nebudou. Takže máte poslední možnost, že když ho budete chtít, napíšete mi jenom zprávu na Facebook, já vám ho pošlu a bude to psyk. Jinak jak jsem říkal, do budoucna je opravdu si myslím na co se těšit ohledně těch videí, ten upload bych chtěl dát dvakrát týdně, pokusím se aspoň o těch prázdninách nebo od půlky prázdnin bych to chtěl aspoň dát, protože a myslím si, že ten content, který chystám, tak bude zábavný jak pro mě, protože já nebudu vědět úplně, co se stane nebo něco takového a i vy to nebudete vědět, protože vy se to dozvíte postupně. Takže o to víc zajímavý to bude jak pro mě, tak pro vás a všechno se brzo dozvíte. Už je to skoro za dveřma tady. A chci zase trošičku to posunout dál, protože už to je takový stereotyp, to Pimp My Ride. Takže to chci trošičku něčím oživit a nechci, abyste furt jakoby byli v tom stejným. To samý není to dobrý pro mě, takže trošičku uděláme něco jinačího, ale bude to s autem, bude tam cestování. To si myslím, že stačí. Pojedeme asi ve velkém stylu docela si myslím. Tak jo, tohle to by bylo teda všechno. Já doufám, že už příště tady bude téčko. Budeme na něj zase dělat. A mějte se hezky. Mějte se fajn. A Pimp My Ride. Ahoj.